pani v firmu Žijí malý ten a bude tu opět. Poprosím paní Radku Pekrovskou na scénu. Tak opět především ještě jednou moc krát děkuji za tohleto ocenění. Čí i rozmanitě, já než řeknu, co to je, tak Čí i rozmanitě vzniklo tak, že my jsme spojili spoustu našich zaměstnanců ve firmě a ptali jsme se jich, čemu chcete, aby jsme se věnovali v rámci diverzity. A lidi nám řekli, pojďme se nevěnovat nejenom genderové diverzitě, ale pojďme se věnovat i ostatním oblastem, jako je flexibilita v práci, jako je rodinný program, jako jsou zaměstnávání zdravotně postižených, 50+, podpora maminek pracujících se z mateřské dovolené. A to je vlastně, to jsou vlastně ty oblasti, které my jsme nějakým způsobem vzali, do programu zapojili spoustu našich zaměstnanců z celé firmy a vzniklo GI rozmanitě. GI rozmanitě má v současné době tři hlavní pilíře. Tím prvním pilířem je podpora žen a talentů, kteří se dostávají do vedení, protože samozřejmě všichni si uvědomujeme, jak je důležitý mix žen, mužů ve firmě a že ženy potřebují podporu, mentoring, talentové programy, networking a tak dále. Druhým pilířem je flexibilita v práci, kde my jsme představili v letošním roce a zoficiálnili práci z domova, flexibilní kancelář, podporujeme part-time, jak už jsem říkala, zaměřujeme se na zaměstnávání kolegů se zdravotním postižením, zaměřujeme se na lidi zkušenostně vyspělejší, 50+, 50+, a další skupiny. No a tím třetím pilířem, ten nazýváme rodinným programem a to jsou všechny aktivity podporující maminky, které se nám vracejí z mateřské, dáváme finanční příspěvky při dřívějším návratu, nebo podporujeme i tatínky, kteří zůstávají doma na mateřské po narození miminka. Tohle všechno je GI rozmanitě. Já jsem hrozně pyšná na to, že se nám podařilo ten program pojmout velmi komplexně, protože i o tom je diverzita. Nechceme se zaměřovat jenom na jednu oblast, která je v tuto chvíli populární, ale chceme být přidanou hodnotou pro firmu, pro společnost, pro zaměstnance a celý ten program velmi dobře spadá do celé naší CSR kampaně a strategie a v podstatě je to velmi pěkná, užitečná a krásná aktivita v rámci společenské odpovědnosti GI Money Bank. Děkujeme pěkně. Učíme se s paní Pekovskou, s panem Jiříškou. Díky moc. GI Money Bank, druhé místo. Argumentace poroty. Odborná porota pozitivně hodnotí dlouhodobý CSR program pro podnikatelky a začínající podnikatelky. GD je vysoký podíl žen napříč celou firmou, tedy ve vyšším managementu. Banka nabízí 5 dní placeného volna pro novopečené otce a nedávno zavedla nový program GD rozmanitě zaměřený na diverzitu ve firmě. Ještě jeden potlesk pro GD, poprosím.